Zdravím vás u pokračování testování Easy Trainerů o rozpětí bezmála 1300 mm neboli 1,3 metrů od Monstru. A my víme po záletu, že to letadlo už je vyladěné, letí pěkně, dá se s tím letět na minimální rychlosti. A tady máme takový krásný prostor, takže si vyzkouším teďka takovej let, spíš toho typu, jestli to zvládá základní akrobaci. To znamená přetočení kolem křídla, looping dozadu, případně let na zádech. Což by to letadlo mělo zvládat úplně bez problémů. Já už to mám připravený, všecko zkontrolovaný a je to vlastně na zbytek baterky. Tak, ale tady už budu potřebovat svoji externí kameru, protože budu muset se koukat, kam to letadlo letí, a pak tady budu muset přistávat na zpevněné cestě, kde bych se měl snad bez problémů trefit. Tak, zapínám externí kameru a vyzkoušíme tedy, co v tom letadle je. A zároveň zkusíme, jestli tady bude nějaká, kdybych letěl až ke konci baterky, tak jestli tady bude potom nějaká jakoby informace dopředu, že mě dochází baterka, nebo to bude jak u menší osmistovky, kde mě vlastně přišla informace tím způsobem, že když jsem přidal, tak už mě plyn v podstatě odstavil motor a fungoval jenom serva na přistání. Tak, tímhle směrem budeme házet a tímhle směrem potom budeme přistávat. Tak jo, jdeme na to. Tak start se podařil úplně bez problémů, poněvadž jsem výškovku dal mírně do plusu, takže po této stránce je to v pořádku. No, a jak je vidět, tak takzvaný looping dozadu nebo power loop to letadlo zvládne úplně hravě. A nemusím na to mít ani extrémně velkou výšku. Takže, tak jak je to nastaveno, tak ten dvoučlánek té lipolky v kombinaci s tím motorem je naprosto bezproblémový. Jo, funguje to fakt jako na pohodu. Teď zkusíme trošičku dál. Na tohle nevím, jestli... Tak, na tohle už výkon bohužel letadlo nemá, protože tady jste viděli, že vůbec to dostat, otočit se kolem vlastního si přes křídlo je docela problém, takže na tohle ten model nemá. On taky není udělaný na akrobaci, už si jenom z toho důvodu, že má konce křídel zahnutý, což znamená, že jaksi se to i samo stabilizuje, to znamená, přetočit to tímhle způsobem po křídle není možný, ale vyzkoušíme si jinou věc, zkusíme si přidat. Ale let na zádech je naprosto bezproblémový. Ano. Let na zádech u tohohle letadla není žádný problém a dokonce se nemusí ani moc příliš potlačovat, abych to udržel v letu ve vodorovným, ba dokonce, když jsem potlačil naplno, tak když jsem měl rychlost, tak ku podivu jsem ještě měl možnost se převrátit zpátky na břicho. Takže looping není problém, let na zádech není problém. A teďka nám trošičku fouká, ale je to takovej větříček, já nevím, 15 km za hodinu. To letadlo to vůbec nepozná a vidíte, že letím s ním úplně na pohodu, ba co víc, někdo inteligentní snad na motoru nebo respektive na regulátoru nastavil brzdu, takže když platíte, tak vrtule se zastaví a větrem se sama netočí. Takže s tím modelem můžete letět krokem, ale tak stejně můžete s ním letět i na plný výkon, toto je maximální rychlost modelu. Teď na dvoučlánek 1300.
ale pořád to není nic strašného, co byste nemohli v podstatě zvládnout. A do baletu podle mýho názoru to ještě budu měřit v dalším testu, ale určitě se zase dostanu na 20 minut, když budu lítat třeba na 50% plynu, nebo potom ještě navíc budu plachtit takto bez motoru, jo, dolů k sobě. To znamená, když pak budete se učit jakoby začátečník, tak je ideální mít u sebe partnera zkušenýho, který vám to letadlo prostě takhle vytáhne nahoru, vypne motor, dá vám vysílačku a vy potom takhle už se budete učit pomalu zatáčet, můžete i směrovkou samozřejmě, a nad zemí potom předáte vysílačku a ten člověk zase vám to vytáhne nahoru a tak pořád dokola. Takže vidíte, že se dá opravdu letět krokem na čtvrtinový výkon a letadlo je krásně stabilizované těma wingletama. A ba co víc, můžete samozřejmě, když pustíte páčky v té zatáčce, tak letadlo jako zůstává v tom náklonu a nemá snahu se srovnat do vodolné loty. Na to prosím vás pozor. Ale i kdyby zase to letadlo lítalo, dejme tomu 20 minut, 25 minut na tu baterku, tak je to velice slušný výkon. Musím říct, že beta byla trošičku živější, ale taky byla na 3 článku a na motoru o KV1900, takže tam přes to křídlo se to dalo přehodit, ale tady bohužel ta možnost není. Není na to ten výkon a než to uděláte, tak to letadlo vlastně se otáčí čumákem k zemi a vy to musíte samozřejmě vybrat. Tak, za mě velice pohodový letadlo, který dokonale poslouží jako náhražka pro Betu 1400, Skysurfera, EasyStara. Ale co vám letadlo udělá samo, je, když ho takhle postavíte na čumák a vypnete plyn, tak se má tendenci takhle samo srovnat do vodovného letu. Což je zase pro vás dobrý, že když nebudete vědět, tak jste schopni ještě něco málo zachránit, pokud se úplně nespletete. No, a já si myslím, že je čas na přistání. Tady mám telefon, tak ten bych si neměl trefit, ale takhle napomalo se pěkně trefíme tady, no, dobře, můžeme jít tady. Viděli jste, že jsem přistál úplně bez problémů, nemusel jsem zrovna tady do toho povrchu přistávat, ale zase mám tam tu ochranou folii ze spodu a tím, že jsem přistál na minimálce, tak vidíte, že na tom letadle není absolutně žádná špína, vůbec nic, jak kdyby se s letadlem ještě neletělo. Tak jo, máme úspěšně další test za sebou. Je to opravdu pohodový letadlo, lítá krásně a to je pro dnešek všechno. Děkuju vám za pozornost a uvidíme se určitě u nějakého dalšího videa.